Každým rokem se příznivci historického šermu scházejí u Sudoměře, aby si připomněli historickou bitvu, která se udála 23. března léta páně 1420. Mezi rybníky Markravec a Škaredý se střetly husitské oddíly pod vedením Jana Žižky z vojsky strakonických jezuitů, katolických šlechticů plzeňského Landfriedu a železných pánů. Podívejte se, jak se to dnes událo po více jak 604 letech.
Super Bowl.